Pro boha se střidejte mi do zín, tělo mi za chvíli vyhlásí stávku. Takže čus, rejzáci, dneska to je Sono Speedy. Sestři, pro boha, dejte mi dávku. Atarel, Cedra. Taky a jdeme na Soláře, teda Sonáře. Takže nasedejte do strojů. Pod malá doufám, že mě nechytí. To mi neříkej, že jsi si nevšim, jak tady všechno souvisí se vším. Že jsi si nevšim, že už nejsme děti a jde to s náma od desíti k pěti. Takže jen tak pro informaci pro diváky, Gasti nedostane tenhle měsíc výplatu. Hele, já tady jsem šéf, tak jako... No, to bych neřekl. No sám. No teď jo, no. Vám tady chtěli říct, že hodláme obnovit funkci Rage Games. Taky proto poslední dobou v driftu mám z toho vrázky po celém sichtu. Mám z toho vrázky jak z nešťastný lásky a někdo jiný tady dá za provázky. Ty napojený na mojí míchu, nutí mě je celý můj život hříchu. Nutí mě je v roli spoluvědce, křičím a spouzím se, že se mi nechce. A jde to se mnou od desíti k pěti. A jde to se mnou od desíti k pěti. A jde to se mnou od desíti k pěti. A jde to se mnou od desíti k pěti. Na, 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 neříkej, že jsi si nevšim, jak tady všechno souvisí se vším. Že jsi si nevšim, že už nejsme děti. A jde to s náma od desíti k pěti. A jde to s náma od desíti k pěti. A jde to s náma od desíti k pěti. A jde to s náma od desíti k pěti. A jde to s náma od desíti k pěti. Jde to s tebou od desíti pěti.